co zahraj. Zahraj třeba Lady Oscar, jo? Tak zkus. Ne. Tak zaspívej jinou písničku, Čupi. Zoničky, to pak máma vlád. Kašparek maličky, nebo děda mráz. Zoničky, to pak máma vlád. Maminčiny písničky, Vánoce a sníh. Teď zamávej, jo? Tak, malinký. Tak jo, tak to bylo hezký, jo? I když předtím si to zahrál mnohem líp.